Dobré odpoledne. Děkuji, že jste vydrželi až takhle do odpoledne. Je to dlouhé a náročné. Já jsem tady dneska asi druhý řečník, který není právník, ale tak zároveň bychom rádi vyjádřili, řekněme, nějaké naše obavy, které vidíme v novele směrnice nebo v návrhu novely směrnice ke vzdělávání. Jak už tady bylo řečeno, aby bylo jasné, kdo koho zastupuje, jak už tady říkali někteří předřečníci, Eduin je jedna z neziskových organizací, která nekope za zájmy Google, jenom aby to bylo jasné, byť že od Google samozřejmě máme k dispozici finanční prostředky jako mnoho dalších neziskových organizací, které se ale vůbec nezabývají problematikou copyrightu. A další věc, a to by možná mohlo být zřejmé, Eduin jakožto informační centrum o vzdělávání zároveň zřizuje Alianci pro otevřené vzdělávání. A jeden z bodů Aliance je právě podporovat otevřenost ve vzdělávání. Takže Google ne Google, my vlastně jako máme v popisu práce reagovat na to, co se právě děje v rámci toho, co umíme a neumíme. A tak to jenom na úvod, že aby bylo jasné, kdo za koho kope. Tak. Zároveň ještě bych k tomuhle tomu chtěla doplnit, že samozřejmě, i když jsme u uživateli těch Google Grants, tak zároveň nemáme žádné protiplnění a takovéhle věci. Takže opravdu všechno je čisté. A ale jak jsem říkala, Eduin, informační centrum o vzdělávání, poskytujeme informace, co se ve vzdělávání děje a fungujeme 8 let a v poslední době jsme se pustili právě i do advokačních činností a právě jedna z našich aktivit se týká i podpory otevřenosti ve vzdělávání, což je právě tahle ta Aliance pro otevřené vzdělávání, která v tuhle chvíli sdružuje 80 jednotlivců a organizací, kteří tím, že podepsali chartu otevřeného vzdělávání, tak se snaží tu otevřenost ve vzdělávání podporovat. A zároveň tuhle problematiku, která se týká směrnice, tak dlouhodobě neřešíme pouze sami, ale řešíme ji i s mezinárodním uskupením Comunia, kteří právě řeší problémy autorského práva a vlastně jejich velký fokus, a zase to není nějaká akce, která je teď, ale i poslední 2 roky, kteří se opravdu zabývají taky dopadem autorskoprávních reforem na vzdělávání. Takže tuhle problematiku neřešíme sami. A v téhle věci jsme podnikli několik otevřených dopisů, připojili jsme se k petičním akcím, pomáhali jsme kolegům z Česka právě se připojit k těm dalším mezinárodním iniciativám, které mají také výhrady k tomu, jak ten návrh směrnice vypadá právě pro potřeby vzdělávání. A než přistoupíme k tomu, co považujeme za problematické, tak na úvod pro to naše přemýšlení je důležité si uvědomit, jak moc se vzdělávání proměnilo. Že vzdělávání už opravdu nevypadá tak, že je jeden člověk, který promlouvá 45 hlavičkám a které jsou pak ohodnoceny číslicí za to, jak pěkně dokázali zreprodukovat, co v té dané hodině slyšeli. Vzdělávání se opravdu proměnilo a tady je důležité si uvědomit, že i vlastně my máme, a to už je taková jako spíš kosmetická výhrada, v té směrnici se, v té vzdělávací výjimce se hovoří o ilustračních důvodech, nebo ilustračních důvodech ve vzdělávání, a tak máme problém už vlastně jenom s tím termínem ilustrační důvody, protože vlastně nic jako ilustrační důvody ve vzdělávání, v moderním vzdělávání prakticky už není, nebo takhle to moderní vzdělávání to nevnímá, to patří k těm 35 hlavičkám, které poslouchají. Nicméně moderní trend je, že žáci si sami ty zdroje vyhledávají, sami na nich sami je vytvářejí, spolupracují, vytváří společně nová díla, která pak dále šíří a nechávají někoho externího, kdo třeba ta díla hodnotí nebo k ním vyjadřuje nějaký názor. A právě pro potřeby moderního vzdělávání, vlastně ta směrnice, máme pocit, že už, nebo máme pocit, máme obavy, že se může stát, že nebude dostačovat. Tak, jeden z těch prvních problémů, které tam je, že na rozdíl od
článku 13, který neziskové organizace vyjímá, tak článek 4 je opravdu, ta výjimka pro vzdělávání je zde ustanoveno pouze pro educational establishment. A kde opravdu pod educational establishment si představme standardní školu, tak jak ji známe, vysokou školu, základní školu. Nicméně my víme, a vlastně ukazují to i různé studie, že vlastně daleko víc toho vzdělávání, včetně lifelong learning, celoživotního vzdělávání, se nám opravdu přesouvá do toho neformálního vzdělávání. A to neformální vzdělávání dost často poskytují příspěvkové organizace, neziskové organizace, prototypem je třeba Scout. A to jsou všechno organizace neformálního vzdělávání. Ale třeba tyhle organizace vůbec nejsou educational establishment. Například tady máme, jsou skupiny učitelů, kteří se snaží si navzájem pomáhat a podporovat v tom, aby byli lepšími učitelé a učili dobře. Konkrétně třeba Sdružení učitelů občanské výchovy, občankáři.cz, kteří vytvářejí mnoho vzdělávacích materiálů a je to vlastně komunita učitelů, kde každý vytváří materiály to, o čem zrovna se s dětmi baví a nabízí to i ostatním k vylepšení. Ale zároveň tahle organizace, což je vlastně jako zisková organizace, vlastně do té výjimky vůbec nespadá, protože je to nezisková organizace, i když je to vlastně komunita samoučících učitelů. A takovýhle komunit učitelů tady máme mnoho, minimálně několik důležitých, ale ti všichni stále nejsou educational establishment. Takže my bychom potřebovali, aby ten educational establishment se posunul, samozřejmě už tam vznikl posun směrem ke knihovnám, směrem k muzeím, ale ty neziskové organizace nám v tom článku 4 prostě stále velmi citelně chybí. Zároveň ta autorskoprávní výjimka pro vzdělávání může být uplatněna pouze v rámci Secured Networks nebo v rámci zabezpečených sítí. V té novější verzi z jury už tam byl návrh, který byl schválen směrem k zabezpečeným prostředím, jako Secure Environments. Ale zároveň i tady my vidíme ten problém v tom, že, když to vezmu úplně triviálně, je tam uvedeno, že tyto sítě jsou dostupné pouze studentům a pedagogům, teaching staff. Zároveň tam vůbec nejsou zmíněni rodiče, což chápu, že u vysokoškoláka nikoho netrkne. Nicméně i moderní základní školy mají nějaké vnitřní vzdělávací systémy, kde učitelé nahrávají na sdílené sítě nebo v sdílené zabezpečené prostředí studijní materiály, domácí úkoly a do těchto sítí mají odlišné přístupy děti a odlišné přístupy rodiče. A najednou v téhle směrnice vlastně jsme z toho ty rodiče vyloučili, protože ti tam prostě nemají přístup. A tím vlastně pomíním, když je ten další rozměr, že vzdělávání, otevřené vzdělávání se realizuje tak, že by ideálně mělo být přístupné bez hesla, přístup ke zdrojům. A to je vlastně najednou tyhle ty secured networks nám tomhletom poměrně brání. A třetí problematika je vlastně upřednostnění využívání licencí před tou standardní autorskoprávní výjimkou. Že vlastně, jak už tady naznačil kolega Miška, v česká autorskoprávní výjimka pro vzdělávání je jedna z nejširších v Evropě a vlastně pokud by ta směrnice prošla tak, jak vidíme v náznacích ty návrhy, tak vlastně máme pocit, že by a obavu, že by vlastně tahle ta výjimka mohla být poměrně, ta naše česká stávající výjimka mohla být poměrně výrazně osekána. Zároveň to využívání licencí, já nevím, jestli jste někdy viděli, jaký objem administrativy musí zpracovávat učitel, místo toho, aby učil a soustředil se, co dělá, stejně tak ředitele. Takže jako je velmi obtížně představitelné, jak vlastně ta prioritizace těch licencí, jakým způsobem by to vlastně vypadalo v praxi a jakým způsobem by se to realizovalo tak, aby to vlastně nezpůsobilo nějaké další administrativní a samozřejmě teda finanční nároky. A takže to jsou problémy, které pro vzdělávání vidíme v tom článku 4, tak jak jsme ho viděli, zároveň k tomu, o čem hovořili kolegové, určitě bychom podpořili to, co o problematice licence hovořila kolegyně z Wikipedie,
Co se týče článku 3 ohledně vytěžování dat a informací, tak i za nás považujeme tu výjimku, tak jak ji představil kolega Matěj Miška, za dostačující. Zároveň v článku 13, a do toho bych nechtěla nějak zabředávat dál, myslím, že o tom bylo řečeno mnoho, tak zde sice mají výjimku neziskové organizace, takže v uvozovkách tam by se nám ti občankáři pravděpodobně vešli, občankáři.cz. Nicméně máme několik dalších učitelských komunit, a to myslím jenom v Česku, a ne teda ještě nezmiňuji ty evropské, které prostě nemají právní statut. Je to prostě web, který spravuje paní učitelka hudební výchovy a společně s dalšími učiteli hudební výchovy tam sdílí materiál. A pak samozřejmě pro nás je potenciálně problematický i článek 11, kdy máme obavy z vlastně problematického přístupu ke zprávám a informacím a vlastně celoživotní učení a vůbec vzdělávací účely, tam ta informace o tom, učit se o tom a přemýšlet nad tím, co se děje právě teď, tak by mohlo být problematické. A v tuhle chvíli se právě s kolegy z komunie budeme usilovat o pravděpodobně nějaký pozměňovací návrh v téhle oblasti. Tak já děkuji za tenhle ten opět lehce ortogonální příspěvek k oblíbenému tématu článku 13 a otevírám diskuzi. No, však. Otevírám diskuzi. Má-li k tomu někdo dotazů či připomínek? Prosím. Jo, jestli můžu zase poprosit o představení. Dobrý den, Beneš. Já jsem ten Educational Establishment Metropolitní univerzita Praha. Já jenom nejdřív jako jednu věc s těma rodičema nevím. Jo? Ty, byť jsme vysoká škola, a oni k nám občas chodí a dotazujou se, ale my jim teda nezdělujeme informace s ohledem na ochranu osobních údajů, takže ty rodiče pominu, to mě dovolte, že se nebudu vyjadřovat. Ale jedna věc přece jenom, že současný autorský zákon má výjimku pro užití, pro ilustrační účely při vyučování, jak jste řekla, širokou. Nerozlišuje mezi tím, kdo je establishment a kdo není, prostě dneska to je jedno, musí to být ten vyučovací účel. Takže já samozřejmě chápu, že ta směrnice jde jako tímhle směrem, vidíme to třeba u osiřelých děl, kde se tam jako naházely subjekty, který můžou, takže ten evropský zákonodárce je na to zvyklý. To, co vy jste jako zmínila, co je spíš jako zajímavý, je jiná věc, je to, jestli, jako, ale to se tady můžeme jako o tom diskutovat a nevíme to. Za prvý, jestli směrnice bude, jako jak vůbec bude přijata, pak jak se tady paní doktorka k tomu postaví a promítne to do toho českého zákona. Ne ona, že jo, zákonodárce samozřejmě, ale nějak někdo to napíše a bude se to nějak připomínkovat. To znamená, jak to ve výsledku bude, to nevíme, ale samozřejmě, co mě zajímá takhle z toho akademického pohledu, kde já tam sedím v tom minulém století a mluvím těm 35 hlavičkám, tak mě zajímá hlavně to, jestli jako ta výjimka stávající je rozšířená o ten digitál, který tam dneska teda jako možná někde je a možná někde není, že jo? Rozhodně jako sdílení na zaheslované síti, ta tam podle mě jako není, aby ten učitel to házel na to, ulož to a stahněte si to, i když jako digitální forma šíření ve výuce vyloučená není, to je pravda. A nebo jestli ta výjimka jako by byla jako překrytá, že jo? Což jako si myslím já teda, že asi jako ne, ale co já vím. Jo? To znamená, pak samozřejmě se hrozím něčeho a to se hrozím, že přijde pan profesor Srska a řekne, já mám tady tu na trhu dostupnou, snadno dostupnou licenční nabídku, takže už to nebude v té výuce zadarmo a bude posílat faktury, bo tam je třeba dá snad nízký. Jo, ale tak to mě zajímá, jak bude, a to já nevím, jak bude. Takže vy jste to tady jako podala, že ta hrozba tady visí. Možná jo, možná ne, já nevím. Já jsem spíš zvědavej, než že bych to chtěl komentovat, ale takže taky jako si říkám, jak to bude, ale na druhou stranu ta stávající výjimka, která je, tak poměrně vyhovuje. Nemyslím si, že tady musíme rozlišovat na to, kdo je establishment, kdo ne. Samozřejmě ten digitál tam nemá. Tam já zase vidím jako, aha, tak to bude moct ten učitel konečně šoupnout, nevím jestli na uložto, ale na nějakou zaheslovanou síť, odkud teda to studenti stáhnou, rodiče nevím. Takže to jenom bych chtěl doplnit, děkuju.
Děkuji, teď se hlásí o reakci paní doktorka Faladová. Já bych jenom chtěla za ministerstvo, jo, protože to opravdu není, jak se k tomu postaví Faladová, ale opravdu teda jako instituce, ministerstvo jako rezort odpovědný. Tohle to je jedno z těch ustanovení, ona všechna ta ustanovení ve směrnici, ale tohle to speciálně bude dávat velký prostor členským státům pro tu vnitrostátní implementaci a bude tam hodně věcí, které ty členské státy mohou přizpůsobit vnitrostátním potřebám. A tudíž to bude jedno z určitě separátní téma pro naše konzultace vnitrostátní, do kterého se doufáme zapojí ve velké míře i zástupci těch jednotlivých typů škol, protože to máme tu zkušenost teď s tou poslední novelou a s jedním tím ustanovením. Ono to není úplně tak jednoduché, prostě školy nejsou jedna velká množina, je tam více podmnožin. I v rámci těch základních škol, středních škol, jsou tam různí zřizovatelé, různé typy financování těch škol a tak dále. A takže tam prostě bude nutnost mapovat tu situaci a vlastně zvážit, jaké by bylo optimální řešení. Ono není úplně vyloučeno, že až se zváží různé varianty, takže se třeba dospěje k tomu, protože tohle je jedno z ustanovení, které umožňuje členským státům zavést kompenzace pro nositele práv a tam by se právě nabízela ta alternativa, tedy takzvaně řešit to přes kolektivní správu. A i když to může leckdo vidět jako problematické, sporné, já nevím co, tak z hlediska administrativního pak to může být jako nejjednodušší řešení pro všechny strany. Čímž neříkám, že to tak bude, ale jenom tady upozorňuji na to, že ani my teď nevíme, v jaké konečné podobě to bude přijato, i s ohledem na to, co by tam navrhoval za změny Evropský parlament. Ale hlavně potom tam bude prostor právě pro ty vnitrostátní konzultace a pro volbu nějakého vhodného řešení. Tam samozřejmě zase to autorské právo a tady ta úprava je obecná, to znamená, tahuje se na autorská díla obecně, ale kde je velký problém, nebo kde se cítí nositelé práv dotčeni v oblasti vzdělávání, tak to jsou nakladatelé výukových materiálů. Že jo, takže zatímco jde prostě o autory třeba běžných literárních děl, beletrie, tak ty třeba nemají až takový problém, ale v oblasti vzdělávacího nakladatelského průmyslu, tak tam jsou jaksi ty problémy velké na téma prostě vůbec distribuce těch děl a tak dále, takže předpokládáme, že tam bude hlavní problém, nebo tam se budou hledat hlavně vhodná řešení. Jo, tak to je jenom pro částečná odpověď.